Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry City Skylines, z našeho Let's Play. Já jsem to dlouho nehrál, teďka nebylo vůbec čas, takže se omlouvám za trošku nedostatek epizod, ale prostě hold nebylo kdy a když bylo kdy, tak jsem dělal jiné věci a konečně jsem se hlavně dostal k natočení, k nahrání zase další příběhovky, která teďka aktuálně vychází, to se jmenuje Through the Woods. Takže to jsem natočil teďka naposledy a k CTS nějak jsem se úplně moc nedostal, hlavně mě začal trošku trápit jako výkon, protože to počítače, protože už je to tak jako zalidněný tady, zastavěný a jaksi ten můj staříčký počítač už to jako nedává, takže to vede super takhle nahoru. Takže jo, je to, sekalo se to, minulý díl byl nějaký, se mi zdálo jako, nebo i někdo na to upozorňoval a pak když jsem se na to koukal, já na to moc takhle jako nekoukám, takže nevím ani, že kouknu na to, co vyleze jako z toho renderování a pak když je to na YouTube, tak na to moc asi ani nekoukám, ale bylo to docela jako nekvalitní, takže nevím, čím to bylo, protože tady na tou průmyslovou zónu je jakási jako takový opar, taková mlha, jo, tak je dost možný, že třeba v rámci toho nahrávání a ty kodeky a kodeky při renderování a při nahrávání na YouTube, protože to zase se prožene nějakýma jinýma kodekama, tak je možný, že to prostě dělá nějakou neplechu. A FPSka tak nějak zlobili, vůbec nevím, čím to bylo, všechno bylo tak jako vždycky, prostě stejný způsob nahrávání, stejný nastavení, všechno bylo v normálu, ale přesto to dopadlo tak, jak to dopadlo, takže opravdu netuším. Tak, pojďme se podívat tady na naše dvě průmyslové zóny, já jsem tady trošku rozšířil, to je jediný, málo jsem tady dělal, takhle jsem ještě tady něco rozšířil. A tady tohlensto, máme tady ty naše zóny, čtyřhvězdičkový tohlensto, kde potřebujeme ještě zaměstnance, potřebujeme zhruba nějakých 250 zaměstnanců. Profit máme takový, ale ten profit tak strašně jako lítá, zvláštní, úplně jsem ještě nepochopil, jak ovlivním jako, mě to chybí, jak pro blbečka tady jakože nastavení ve stylu posouvadlo tolik, tak jako posunout něco a tolik vyvážíš, tolik si necháváš a tolik jde do obchodu, jo? Že mi tady chybí, je to taky všechno teoreticky, já nevím, prostě mi to nějak nesedí, tahle ten jejich systém. Potřebujeme zaměstnance, to znamená lidi, kteří tady budou pracovat a tady jsem postavil tenhle nový věci, tady máme 10 z 20, kde jsou workers, tady nejsou workers? Tady 16, takže půlka lidí tady v podstatě, v každém pracuje půlka lidí. A to je způsobeno, prosím pěkně, tím, že nemáme nevzdělaný lidi. Když se podíváme na tohle, tak uvidíme, že potřebujeme, škoda, to není klikatelný, potřebujeme 515 nevzdělaných a máme jich pouze 81. Potřebujeme vzdělaných 193, potřebujeme celkově jako více zaměstnanců, to samý i zde mám takový pocit, když se na to podíváte, no tady je to taky hrozný, takže jo. A když se podíváme na celkový nějaký vzdělání, tak máme 12% nevzdělaných, jo, základní školy, střední školy jsou těžce jako vzájem, máme spoustu studentů, kteří by mohli studovat, ale nemáme kapacity, což je tak jako asi jediný, vysoké školy máme teda kapacity, no. Což je tak jako jediný asi způsob, jak jim zamezit, zabránit a to tomu, aby prostě tam chodili. Já jsem tady udělal tohle z toho schools out, což je vyhláška, která je tady. Jo, tady. která vlastně určuje, že ti zaměstnanci nebo ty občané budou preferovat spíše práci před vzděláním a pouze malá porce nebo malé procento schopných nebo těch lidí, kteří jako můžou, těch občanů, kteří můžou, tak budou studovat na univerzitu. To je ten problém. Na univerzitu budou studovat. Já nechci, aby šli studovat na základní školu nebo na střední školu. Univerzita. Jo, to je to tak nějak jako.
Hele, tohle je dobrý rozdělení, to jsem na to nikdy moc nekoukal. Tady vidíte, kolik tady je dětí, puberťáků, mladých dospělých, dospělých a seniorů. Jediný cítka, co mi tady chybí, je vzdělání. Stejný koláč, stejná statistika, tady někde vzdělání. Dobrá. My tady postavíme další baráky, evidentně. Bum, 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 bum. Bum, bum. Tak. A bum, bum. Proč ne? Nebudeme se s tím pádat zbytečně. Tady můžeme pokračovat v téhle zóně. Uděláme to jinak. Aha, zrada. Můžeme to udělat? Ne. Ale můžeme to udělat takhle. Výbordelně. Oni budou chodit přes ten park. To je super. Jo, tady je ale nějaká strašně divná, jakože... No, nevadí, nebudeme řešit. Tohle je ideální. Tohle dáme takhle a bude to zupa. Výborně, výborně. Takže my všude, co tady potřebujeme. Tady se nám mimochodem ukazuje, proč tady je tahle značka. A ta značka je tam podle mě proto, protože to tady píše, že máme dostatek přírodních surovin. Nebo nerostných surovin. A to jsou, prosím pěkně, už jakože vytěžený. Tenhle důl, jemu se, jo, třeba tady máme 1056, tady těžíme 624. Máme ještě nějaký menší tady. 1900, 2350, ten je nejnovější. Tenhle ten je jeden z prvních a už těží jenom 288 a tenhle jenom 384. To znamená, to nerostné bohatství je tady konečný. Jo? Já jsem teda upřímně částečně čekal, že bude jako nekonečný, protože to město můžete víceméně jako jít do nekonečna částečně. To si týs nebyl nikdy o tom, jakože vám něco dojde nebo tohle, ale tady to tak je. A je to zajímavý. My tam pak můžeme udělat tyhle ty hloubkový doly. Oni budou těžit uvnitř, takže jakmile tohle nějak dotěžíme, tak tam dáme ty hlubiny, nebo hlubiny, tak možná se tomu říká. A potřebujeme tady taky zaměstnance. Produkci máme cajk, ale zaměstnance potřebujeme. Problém je, že my ty zaměstnance prostě nemáme. Uvidíme, jak se nám tady dají dohromady ty baráky. Já tady nemám vůbec školu, jo, mimochodem, tady na téhle zóně, takže... Nebo žádnou školu, ani střední, ani základní, ani vysokou, nic prostě. Máme tady záchranku jednu, druhou, máme tady krematorium, máme tady požární stanici jednu, druhou a máme tady policejní stanici jednu, druhou. Takže to je v pořádku. Vůbec sem nevede teda doprava žádná. To je trošku blbé, ale to bychom mohli napravit a mohli bychom vyslat autobus, který by zde tak nějak mohl jak jet. Pozbírat to tady. Tady a pak vyjde zpátky. Jasné. Bum. Bum. Pak bychom to mohli dát. Semhle. Semhle. No já chci, aby to objel takhle. Takže semhle. A ještě jednu tam dáme. A nebo to roztáhneme trošku. No počkej, já nechci přidat zastávku. Ne, what?
What fuck? A? Kam jsem přidal zastávku? Jo. Prosím vás, nebojte se, všechno bude v pořádku. Můžu to to? Můžu to... Dragnout? To teďka nemůžu dragnout, aha. Aha. Tak jinak, zapauzujeme a... Sem. Sakra, škoda, že nejde mu nařídit, aby jako jel, aby to objel, jak se by to objel, aby nejel těma malejma uličkama tady. Do prkvajs. Jde to udělat. Víte, jak to jde udělat? Ale já to musím zrušit. Fuck. Tak nic. A, pravím, se mění směr. Fakt, že jo. Mě někdo říkal v komentářích, nebo na streamu, myslím, nevím. Darlon to byl, myslím. Děkuji. Jo, dobrá, to by šlo. To se nám samozřejmě... Ale ono se to nezrušilo? No tak to je chytrý. A... Teďka to můžeme udělat tak, jak to chceme udělat, výborně, takže tady uděláme další zastávku, paráda. A tím pádem to tady komplítneme, tuhle lineu, výborně. Jediný problém tohohle módu na ty autobusy, nebo na tu dopravu je, že vám to automaticky nepřiřadí to množství těch autobusů. Ty krásu, už to tady naskakuje. Ale jo, musíme postupně přidávat vehicles. Mimochodem ještě přidáme barvu nějakou. Tuhle růžovou třeba. Tady růžová není, ne? Na téhle lajně. Ta je... Jo, počkej, je tady růžová. What the hell? Tak jaká tady není? Černá tady není. Bílá? Dáme bílou? Tak bílou dáme. Takže bílé autobusy. Kde mám vůbec depo? Ví někdo, kde mám depo? Kom jsem dal depo? OK. Nevím. To nevadí. Přidáváme další vehikly. 3, 4. Tady můžu... A! To je chytrý. To je chytřejší než já. Odsaď jezděj? Jo, odsaď jezděj. Tady jsou bílí. Kde máme tu bílou? Zde. Další. Tak, 8 jich zatím dáme, uvidíme. Tady na bílé stojí už docela dost lidí, jak to vypadá tady. Tady to vypadá docela z kopečka. Takových pejsků tam. Synchronizovaná animace, výborně. Tady máme zakyplno. Tady ten autobus bude dělat slušnou obrátku. Tady už čekají davy úplný šílený. Krematorium tady uprostřed sídliště, proč ne? Támhle další zastávka. Pobřežní, řekněme. Tady uděláme takhle, objedem to a jsme zde. Hele, to je restaurace u Chobotnice. Tak, a jedeme zpátky. Dobrá, ale ještě vytvoříme linku jednu, která pojede vlastně z opačného směru. A, uděláme, neuděláme? A myslím, že to bude zatím stačit asi. Já to tady rád dělám takhle, z těch jako, 490, what the fuck. Ups, jo, uděláme. Protože ono to dost ulehčí té dopravy tady.
v podstatě jako zdvojíte tu linku, no. Ale... Je to docela dobrý. Jo, víceméně jakoby ten jeden autobus by to měl objíždět všechno jako... Jakože bych měl udělat znova tu samou linku, která byla dokola, ale... To je takový... Nevím. To je všechno? No tady těch zastávek moc není zase, že jo, asi. Jo, neminul jsem tady nějakou, tady jedna, dobrý, tady je, dobrý, tady je, tak asi neminul. Ono, koukám, že se to dělá rychleji, když už člověk to má nějak udělaný. Tak to uděláme černou, to bude bílo-černá tady. Okej, a přijde tam nějaký, hele, přijde tam tak zase 8, 9, 10, protože do té bílé tam taky dáme ještě další dvě. Tady by se mi líbilo tlačítko přidej vozidlo třeba. No, to bude brutálně přeplněný. Tak to necháme chvilku bejt, ono se to nějak, doufáme, spraví. Dobrá, jak to vypadá tady s našima pracovníkama? Naši zaměstnanci, 401, 550, minus 227 profit, no, tak to teda nevím. A... Tady máme 704, to je super. Jak to vypadá ten průmysl? Takže, tohle je naše produkce jakoby surovýho nějakého dřeva, jo? Takže máme uskladněno 2046 z 3142 tun možných. 71 tun jde pak dál, jo? 8 tun jde na výrobu papíru, 35 tun jde na výrobu tohle plant timber, to bude asi jako nějaký jako dřevo zpracovaný nebo něco takového, něco v tom smyslu. A ...56 tun je jako výstup, to znamená, předpokládám, že to je to, co prodáváme. Vezměte si, že tady máme jenom 30, jo, a z toho získáváme 1120, vezměte si, že 35 tun z toho surového dřeva jde na zpracování. A pak z toho vyleze 32 tun, který prodáváme a získáváme 4800. Z 56 tun surového dřeva získáváme pouze 1120. Takže jako je fajn to asi jako zpracovávat všechno. Potřebujeme, co mi to teda říká, je, že strašně málo, jo, ale je tady takový to, jako, že nemůžu úplně asi nějak ovlivnit, nebo nevím, jak ovlivnit, kolik půjde toho dřeva na papír, kolik ho půjde na, co když chci jako udělat víc na papír? Jo, tady je, aha, tady 16 tun output, prodáváme tady papír, jo, vidíte to? Ono je to taký dost jako pohyblivý, a nejenom 8900 profit, what the fuck. Jo, to odvezli vlastně. Ono se nám to ustají, se nám to naskladňuje. Tady to, co máme naskladněný. Můžeme na to kliknout? Nemůžeme na to kliknout. Kde máme sklad papíru, nebo co to je? Tohle to je sklad forest, to je forest. Raw forest, tady máme... Co je tohle? Sawdust storage. Raw forest products are produced... Jo, raw forest products, takže to spadá pod jedno raw forest products a jedno, jestli to je nějaký prach nebo tady máme ten nábytek, tady máme nábytek, tady máme plant timber a tady děláme papír. Tady máme uskladněno pouze 2 tuny a kde máme ještě, tady máme ještě někde jednu, ne, tady. Tady máme uskladněny 4 tuny. Plant timber. Tady mám forestry maintenance building, což je jakoby nějaká údržba. Tady zase skladujeme nějaký wood chip storage, to jsou nějaké jako odřezky nebo něco, nějaký taky to drobný dříví, jaký ty drobný kousky a to zase spadá pod raw forest to. Plant timber. Mě by zajímalo, jako všude máme plant timber, ale já nevidím nikde paper. Kde máme paper? Jediný dvě máme
tuhle a tuhle a tam rozhodně není tolik tun, který mi to ukazuje jako tady. Kde je to potom uskladněno? Garbage is piled up. A kde máme tu? Jede tam popelář? Jede tam popelář. Musí je tady odsaď někde. Dobrá, zkusíme postavit, víte co zkusíme, udělám nějaký experiment. Zkusíme postavit víc věcí, ze kterých nám jde papír. Tady je garbage, tady je maintenance building. Tak, tady máme sawmill, z tohohle plant timber, z tohohle jde papír, biomass pellet plant, z tohohle jde timber, tady jde logyard, soda storage, large log, wood chip storage. Takže jediný, co můžeme, tak tohle, což je strašně velká budova, která se nám sem úplně jako nikam moc nevleze, třeba semhle. Tak, prdneme to tam. A dobrý, to máme. Takže teďka ukazuje, že to nemá suroviny, oni to tam navozejí teďka. A už tam frčej. Už to tam skládají, už tady mají 8 z 18. A už tady mají 16, 18 tun. A už makaj. Už dělají papír. Dobrá. Výborně. Tím jsme okamžitě odemkli pátou úroveň. Máme pulp mill. Máme modular house factory. Díky tomu budeme dělat jakoby skládaný nějaký jako součásti pro stavbu baráku, takový ty jako domy jako na klíč, že prostě uděláte zeď, základovou desku a střechu a bum a máte to. A velká plantáž na stromy. Velká taková farma. Nebo školka, jak se tomu říká, školka. Jo. Tady furt nemáme to, ono by to chtělo dedikovaný odvoz odpadků, spalovnu nějakou. Počkejte, tohle ale ne. No to je vodo. No dítě, to je vodo přece. Já jsem myslel, že to je... Proč jsem myslel, že to je na uhlí? To je vodo? Tak ty bude... What the hell? Máte jako všechny nákladňáky. Dva nákladňáky to používá. Tři nákladňáky teďka. Se 27. A tady... OK. Dobrá, jak se nám to teda změnilo tady? Výborně, jsme dosáhli pátý úrovně. Paper 10 tun, 36 tun. Jo, output najednou nula. Oni teďka by teoreticky měli jako zajet nákladňáky nějaký, který si zajedou sem, hele tady, ne, to tam něco vezlo. Okay. Zkusíme tady sledovat, tady má docela papír, počkej, skválně, kdo má víc papíru, ty, nebo ty, sem by mohl někdo jet. To je 8, to je přesně pro nákladňák. Jo, tak s vámi budeme sledovat chvilku, jenom mě to fakt zajímá, jak to, hele. Forestry truck. A už to je vyprázdněný. V tomhle ohledu je to trošku jako ano. Jo? Jak strategie ve stylu ano. Tady vyrobíte něco, to dáte tam se to zpracuje na něco a něco, to něco a něco se přesune někam a tam se to zase třeba nějak zpracovává, jo? Anebo používá a tak dále. Takže to, je to v tomhle ohledu je to dost podobný, jen mi přijde ten přelet takovej meh. Takže tady máme nákladák. Biomass pellet plant owner, to vlastní, což je tohlensto, a on to dává do warehouse yard. Jo, tady máme vlastně to skladiště, jsem udělal. Tady máme veškerý ten papír, já jsem idiot. Tak, tady máme veškerý ten papír. Uskladněný, ano. Přijede za chvilku. To je ono, biomass pellet plant. Přiveze 8 tun, takže tady už bude 80 tun. Bum. A... Hele, jak se to vyprázdnilo, už je tam o 32 tun míň. Vyjeli nákladňáky, jo, z toho warehouse yard a exporting paper products. To znamená, my nemáme žádný teďka aktuálně jiný využití pro tyhle ty papírové produkty, než to exportovat, než to prodat prostě mimo jakoby naše město. Takže vyjedou nákladňáky, 1, 2, 3, 4, myslím, že by měli, jasně, a jedou. Jedou na dálnici. Tady si jedou. Ne, tak jedou doleva. Tak, tady si jedou.
Bum, bum. Jeden sil tady. Jeden sil tady. Haha, ok, to je dobrý, že fakt nejdou všichni stejně, ale že prostě jedou náhodně. Tak, zařadili se i do různých pruhů. Ho předjel. Jo, on jede tudyma. Oh, tyhle dva jedou sem. Jedou tunelem. Kde pak je máme? Tady ho máme jednoho. Naše dálnice tady. Úplně nevím, co tady s tím budu dělat teda ještě. Dneska to bude takový sledovací trošku stream, ale chci taky učící, aby jsme věděli to Industries, pokud vám to taky ještě úplně není třeba jasný, nebo abyste měli představu, jak to funguje. Takže oni nám odjedou sem, tady se napojí a pojedou buď to sem, anebo tam, ok. Super, tím pádem bychom teda z tohohle měli dostat nějaký penízky. Možná až odjedou, hele, možná až odjedou z města. Ty jsi byl blíž, ale... Jo, to je ono. Ne, to je wood plant. No, to je plant timber. Exporting forestry products, to je taky owner Westdale, to není naše. To je small log yard. Že by už odjeli? Ten už musel odjet, to už je docela daleko. Ten už musí být... Ten se tam nedostaneme. OK. Tak počkej, tak zkusíme... sledovat tenhle ten, jestli se něco změní v tomhle, když to přejede. Nezměnilo. A když zmizí z dohledu. Tady ho máme. Snížilo se to, tak to nebude ono. Možná musí jako vyjet úplně z mapy, protože ta mapa je docela velká. Těžko říct si. Ale zhruba tak, jak jsme, tak jak takhle to funguje nějak. Je zajímavý, protože my máme nastavený balans pro to, pro jakoby storage mode. My bychom mohli dát empty, hele, schválně co se stane, dáme empty. Vyjedou nákladňáky podle mě. Dáme empty. Vyjedou... Zrychlíme? Jasně, ale už frčej. Obě kolona jako bla, no tak ne, tak jenom pět. Jo, a exportujou to. To znamená, a teď nastavíme zase balanc. Doufám, že se nevrátěj. Ne. Tímhle, no možná se ještě otočí tady, můžou udělat v obrátku a nazdar. Tímhle teda můžete, jakože když máte takhle plný ty sklady, jako máme třeba tady, tak můžeme nastavit, hele, jo, a získat víc peněz. Ono mi podle mě naroste ten příjem z toho. Takže takový jako boost trošku financím. Můžete tomu pomoct. Ten výstup teda jakoby, protože my máme docela dost těch toho surovýho jo, produktu, prostě těch klád. Já bych to mohl exportovat, ale z toho jako nic moc není. Takže já se podívám na tu novou budovu, kterou my máme. A to je... To je tohle z toho, pokud se nepletu, pulp mill. A pulp mill je další fabrika, která nám vlastně dělá paper. To je docela solidní fabrika, kterou nemám kam dát na téhle mapě, protože jsme prostě... slope too steep. Nesnáším tuhle hlášku. Ale což, dáme jí sem? Dáme jí sem. Jo, akorát jenom... pardon, já vás budu muset jako... Nemůžu? Sakra. To se mi nelíbit. A to nevadit, já tady neudělám... To nevadit. Já tady neudělám takhle, ale uděláme to třeba takhle a tady to neuděláme, uděláme to tak. OK, nevadí. Dobrá, v pořádku. Já jsem tam chtěl navázat tu... Tak. To je pořádná fabrika tohle na zpracování už papíru. Tam bude větší asi produkce, jo.
Tady bychom taky měli vytvořit nějaký logyard nebo něco, aby oni nejezdili tak daleko strašně. Protože tím budou zahlcovat tu dopravu. Takže tady vytvoříme velký logyard, který nikam nemáme kam dát. Já tam dělám ty silnice. Děláme to takhle. A uděláme to... To nejsou oni. To jsou oni. Uděláme to takhle. OK, to vyšlo. A to je small, to je big. A ten bychom mohli udělat teda zde. Ano, ano, ano. Oni to pak budou uskladňovat tady. Ale už tam frčej, už tam frčej. Anebo frčej sem, sem nebo sem. Sem frčej, všichni tam jedou. Tak, výborně, už to tam, už je tam 4% 32 tun. Výborně. Tak, a budou to frkat taky sem, takže nebudou muset jezdit tak daleko. To je krásný. Tak, jak jsme na tom s tou energií? Ještě taky elektřina v pohodě, voda v pohodě. Dobře, krása. Hele, 8,5 tisíce, jak jsme na tom tady s produkcí? Hele, 15 tun jde už do papíru, to je krásný. Furt teda dáváme output 56. Mně by se líbilo, kdyby tady bylo udělaný, máte, jo, jako by kapacity výrobní. Kolik můžu maximálně poslat do paperu, nebo se to tam dělá jako automaticky, že tam automaticky posílá maximum, co tam může poslat, respektive podle toho, jak to mám navolený, ten balance a blablabla. Asi jo. Jo, mimochodem, a kde mám ten storage na ty plant timber? To nemám nikde, to je všechno uskladněný v těch. To znamená, já bych potřeboval warehouse nějaký asi na to. Že jo? Takže uděláme skladík. Uděláme skladík. Ty jsou tady, mimochodem. Warehousey. A unique factories. To jsou unikátní... to je ono! To jsou ty unikátní fabriky. Furniture factory. Z toho můžeme dělat nábytek. Printing press. Počkej, co potřebujeme na printing press? Full service office, blablabla, paper... Plastic special goods, na to potřebujeme plastik, to bychom museli dovážet, ale tady toho je, fuck. Příští díl vím, co budeme dělat. Elektronika, plast, ty metal a něco ještě tam potřebujete. Oj, to se dá, ty kráso, soft paper factory. Soft paper, to bude jako toaleťák asi, ne, nebo něco. Tady je věcí, modular house factory, tak tady je hodně věcí. Ten diamant neznamená, že vyrábíte diamanty, nebo ten drahokam. To znamená, že vyrábíte produkty, které se budou prodávat ve vašem městě v komerčních zónách. Já jediný, co můžu teďka aktuálně dělat, je furniture factory. Takže fabriku na nábytek. A tu si někde, prosím, pěkně postavíme ještě v tomhle díle. Space already occupied. Co to je? Jo, nějaký starověký hřbitov. Okay. Památky, nepamátky, hřbitov z 12. století musí pryč, protože chceme tady stavět fabriku na nábytek. Takže ano, děkuji. IKEA! Wood Vision. Tak, a sem budou vozit náš plant, už to tam frkaj, plant, timber a paper tam budou vozit. A tady můžu tohle to posouvadlo, který jsem chtěl. Počkej, my nemáme vodu, sakraš. Jak to, že nemám... Tady mají část má vodu, tak si choďte s kýblama sem a neštvěte mě furt. Jsou taky požadavky, pít sem vodu. Co budete chtít příště? Jídlo nebo pití? Aha, výborně. Olive Ore Group, to je tamhleto, jsme dosáhli 4. úrovně. Paráda, že nám to odemklo další věci. Car Factory, fabrika na auta. Ore Industrial Maintenance Building, to budou se fiberglass, to je skelný vlákna, jako skelná vata asi, myslím, že. Ore industry storage a large mining, jo, velký hlubinný důl. OK, tady na ten ore se uděláme, podíváme příště. Hele, už nám to tam frká a vyrábíme nábytek, máme první nábytek. Já prosím pěkně udělám tady někde skladiště asi na nábytek. Budeme se jim potřebovat. Tak tady máme skladiště, máme klasický skladiště, máme tady malý
medium a large. Já nevím teda, jaký warehouse. Jo, yard, to je prostě jako dvorek, no, tak uděláme malý skladiště. Zkusíme, uděláme malý skladiště, uvidíme, jak... nemůžu? Slope to steep, aha. Tak zkusíme takhle malý. Jo, tady je docela velký ten. No resources selected. Balanced. Tak, a my tady můžeme vybrat... škoda, že nemůžeme vybrat více věcí najednou. Furniture. Furnitor. Zoned industry goods. Takže to jsou jako ty... vlastně... Z toho zónovaného průmyslu, tedy z toho lesnictví, anebo případně z toho té těžby, tak tady můžeme dát třeba zboží. To je ono, že jo. Tady můžeme dát vyloženě ty věci, které vyrábíme z jednotlivých těch průmyslů. Nehledě na co. Protože tahle stavba nemusí být v té průmyslové zóně. Ale my dáme tohle z toho, takže se nám tady budou... Takže se nám tady bude uskladňovat, předpokládám, nábytek. Ujíme. Mimochodem, jak to vypadá tady s naším metrem? Protože to jsem jako doufal, že tady bude jezdit hodně lidí metrem. Případně jsem chtěl tady dělat jako okružní autobusovou linku, kde by prostě projela celým tím, celou tou zónou jenom a vždycky by lidi přestupovali na metru. Začínám se teda děsit tohodle z toho, že to prostě chcípne, že se to uzamkne. A budu muset prodloužit tohle už, začít na tom nějak asi jako trošku lehce dělat. Tady už se nám to začíná... Campervan. Začíná se nám to štosovat. Tak, hele, nějaký nábytek tady máme. Production value, materiál cost, to znamená cena materiálu, tady je hodnota té produkce, toho, co vyrábíme. Tady zatím nic nemáme. Já si čekám, jestli nám něco tady jako uložej. Možná až bude... Chtěl by to ještě fabriku na papír, ale... Protože máme tři. Mí podle mě nestačí úplně fabrikovat. Ale ne, jako docela jo. Jo, production rate, to je ono, 2400 jednotek za týden, takže my s tím můžeme hejbat různě a posouvat to. Čekám, až někdo pro to přijede a prdne to do toho skladiště. Hele, 3 tuny tady jsou už něčeho. OK. Workplaces, 46 pracovních míst. Hej, vidíte, že tady je zase trošku jiná obrazovka než třeba tady. Jo, že tady jsou přímo ty zaměstnanci jako uvedení, tady úplně ne, tady jenom, že kolik je tady pracovních míst. Hele, někdo tam, jo, to tam jenom vezl tohle. A někdo, on to odvezl, já jsem si to nevšiml, sakra, který to byl? Tady tenhle? Ne. Šajt. Nic, nevadí. Nebudeme zbytečně asi tady si pak nějak vyzjistím asi sám. No, takže tím pádem to bychom měli takhle jako průmysl. Docela hezky funguje. Tady nám se někdo zlobil, že nemá odvezený odpadky. Už je má odvezený, akorát. Tak zbytečně to hrotí. Ty krásokej věžák tady. OK, dobře. Hnedka upgradeovaný na trojku, krása. Dobrá, to by šlo, hele, to by šlo. Teď budu muset začít přemýšlet nad tím, kde uděláme další nějakou obytnou jako zónu. Protože to fakt nemám nejmenší tušení. Tady budeme prostě prodlužovat a rozšiřovat náš dřevařský průmysl. A tady zase ten hornický, protože tady je to hezky na to připraveno, ty suroviny tady jsou na to. To je krása, tady taky na tohle.
Tady taky něco málo je, ale moc toho není. Zbytečně nic víc asi dělat nebudeme, tady je teda ropa trošku. Bychom mohli teoreticky, ale asi to zabijeme, já nechci úplně ten ropný průmysl. Tady se moc jako nedá nikde stavět. Máme docela, to je jediné místo, kde se dá stavit tady. Takže já teďka nemám žádný další zóny, takže další zóna, kterou odemkneme, bude, no, to je tak ještě rozdělený, ty kráso, bude tahle. Protože to chci spojit s tou dálnicí, udělat tam další věst, aby si trošku třeba ulevilo tady někde. A tady se to protáhne, co je tady? Je nějaká hlavní, takže se to protáhne. Tady ty dvě křižovatky nebudou dělat dobrotu, tak to pak nějak změníme. Jo, co jak nějaký plány do budoucna, možná příště, až se uvidíme, uslyšíme. Jak to, že tam je zločin, když tady je hnedka naproti policejní stanice? Jako fakt? A odpadky zase. Tady je... Přijde mi, že to trošku jako nefunguje úplně. Tady máme odvoz odpadků. Mají dostatek aut ještě v zásobě. Tady je policejní stanice, mají dostatek aut v zásobě. Ale bují tady zločin a jsou tady nevyvežený odpadky. Jak tohle funguje? Já nemám nejmenší páru. Ale s tím se pro dnešek rozloučíme, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry City Skylines. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!